Lev berberský je vzácný severoafrický poddruh lva pustinného. Už dlouhé desítky let přežívá pouze v zajetí. Ve 30. až 40. letech vlivem nás lidí vymizel z přírody a byla obava, že i z celé planety. Díky soukromým zvěřincům marockých králů ale úplně nevyhynul. Právě tyto lvy se nachází v plzeňské zoo, která je chová od roku 2002. Konkrétně můžeme vidět samce Matese a trojčata Gizléne, Galíu a Gazanfara, tedy jednoho kocoura a dvě kočky. Lvy berberští se tady množí od roku 2016. Dosud bylo odchováno 12 mláďat. Poslední odchov je z roku 2023, kdy přišel na svět 4 lvíčata, jeden samec a 3 samice. O tyto čerstvě narozená mláďata se momentálně stará samice Tamika v porodním boxu. Mláďata prosperují velice pěkně. Všechno se bude odvíjet od dalšího vlastně vývoje a zdravotního stavu, ale kolem věku 2 měsíců by se měl zpřístupnit pavilon a mělo by dojít i ke spojování vlastně s otcem a dalšími lvy. Potomky berberských lvů najdeme například v zoo Chleby nebo ve Francii či Rakousku. Lvy jsou jediný z velkých koček sociální zvířata, takže rádi žijí v tlupách. Proto jim byl v roce 2022 kompletně zrekonstruován výběh. Rozšířen byl například ovodní příkop s velkou pohledovou vyhlídkou. Okolí bylo doplněno informačními panely, objekty a výzdobou v berberském stylu. Najdeme zde i berberské muzeum. V posledních letech v plzeňské zoo změnili lvům i způsob krmení. Vlastně přibližně v pondělí nebo v úterý podle dostupnosti přivezeme třeba celou polovinu nebo celou krávu, prostě celé zvíře z jatek. A ti lvy to vlastně jí 2 až 3 dny, obírají to tak, jak by i dělali v přírodě, až se dostanou na kosti a na zbytek. Musí taky trošičku vyhladovět, mezi tím si hrají. No a v podstatě někdy v sobotu potom připadají na potravu a na pořad dne králíci. Lvy jsou ve výběhu nejvíce aktivní ráno a dopoledne, kdy pobíhají nebo si hrají. My jsme ale samozřejmě zajistili ještě jednu věc, to je enrichment. Jedná se o to ty lvy zabavit, dát jim vlastně v atypické podobě, v atypický čas nějaký podnět nebo krmení, takže třeba se tam dá i velbloudí srst, aby to mělo i nějaký zápach a do té krabice se právě dá ten králík nebo něco a samozřejmě oni samozřejmě už to trošku znají, ale pokaždý to je jiné, takže oni se s tím pohrají, oni to obcházejí, chovají se jako v té přírodě, no a nakonec se i nabaští. Jejich nejoblíbenější aktivitou je páření a odpočinek. Oh, my God.